Čau, já jsem Jenda Stárek z Fyzio týmu Moravia. Už jsme se dlouho neviděli, protože jsem neměl vůbec žádný čas a kanálu jsem se moc nevěnoval, ale teďka jsem si pro vás připravil jeden krátký návod na návazec svídrový gumy. Je to praktická věc, skoro na buď to jemný chytání na pletenku, na super jemný návazce, nebo i na chytání kaprů, kdy zas máte o něco víc času, než vám to stihne na klipu utrhnout. Takže se podíváme, jak se to váže. Pak mám pro vás jednu malou vychytávku pro rybáře 3D tiskaře. Jsem vám připravil STL-ko jedné krabičky. Tak jo, takže jdeme na to. Co k tomu budeme potřebovat? Samozřejmě feederovou gumu. Já osobně nejradši používám tuto od Drinanu, protože je ve třech sílách. 4-librovka je na doopravdy jemný chytání, 8, 10 návazce, strop je tak 12. Potom 6, to je na takový standardní chytání, 12, 14 plus minus. A 8, tu používám vyloženě na chytání kapru. Má samozřejmě největší nosnost a je i nejtlustší, takže se to s tím nejméně motá. Potom obratlík velikosti 10. A to je vlastně všechno. Jinak samozřejmě potřebujeme nůžky a protože chceme mít všechny stejně dlouhý, tak metr nebo nějaký přípravek, na kterým se to načárkujete, já osobně tady mám takovou nachystanou tyčku na to, abych je měl všechny stejně dlouhý. Na tuhle tu dílku návazce, to znamená asi 22 cm, je potřeba přesně 40 cm gumy. Já to teda navíc na to mám udělanou takovouhle krabičku. Takže těch 40 cm je důležitých, aby mě to tam pěkně vycházelo a měli všechny stejný. Tadleta budete mít pod videem odkaz na STL-ko. Tak, začneme jednoduše. Ustříhneme si gumu a pak vám ukážu, jak se dělá ta krucenka. Je to strašně jednoduchý. Tak jdeme na to. Mám tady nachystaných 40 cm gumy, 10 obratlík. Takže obratlík. Nastrčím na gumu a dám mu takhle 13 cm. Na 13 cm ho přeložím. Tak a teďka motám prstíkama proti sobě a ono se to bude pěkně, když se mi dělá větší smyčka, jak si pěkně dotáhnu ke konci a motám, až z toho mám takhle pěkně krucenku, kterou zajistím jednoduchým uzlem. Jenom jednou protáhnu pro smyčku. Tak, namočím. A pořádně dotáhnu, aby se to nemohlo povolit. Tak. Takže to máme krásně krucenku s obratlíkem. Nasadím si obratlíček na obal, abych si udělal správnou dílku a pěkně mi to tam pasovalo. Natáhnu zhruba centimetr před tím držáčkem, obratlík vytáhnu a v tom místě udělám smyčku jednou po druhý. Se pořádně stáhnu. Tak. To
Tady nechám necelý centimetr koukat, tady to dostříhnu úplně. Zkusíme, jestli to tam pasuje. Šup. A je tam. Takže. Tady k tomuhle tomu uzlíku se připojuje návazec. To vám ukážu. A i vám teďka ukážu, jak se dělá montáž. K tomu. Je to zase úplně jednoduchý. Tyhle ty prodlužky nebo gumový nástavce můžete mít přichystaný dopředu. Kvůli tomu tady mám tu krabičku, který STL-ko budete mít dole pod videem v komentářích nebo v popisu videa. Tak, že teďka si ukážeme, jak z toho udělat kompletní montáž. Na montáž potřebujeme vlastně jenom tři věci. Což je kmenovej vlasec nebo odpalová šňůra. Já tady mám 25 Smart TT, čirej, je to vlasec, který rád používám na odpaly. Gumové zarážky, tam je podstatný to, aby byly z takový ty tvrdý černý gumy, nebo nemusí být černá, ale prostě z tý tvrdý, aby se neprořízly přes ten obratlík. A karabinku s pojezdem. Ideálně, ale může to být i klasická karabinka, já tohle to používám prostě rád. Takže. Na vlasec. První co? Nastrčíme tady tenhle ten pojezd s karabinkou, na který se chytá samozřejmě krmítko. Ještě tak trefit. Za ním myší bobek, stoper. Tak. A tady tenhle ten gumový návazec, nebo nástavec, co jsme si vyrobili úplně jednoduše klasickým krevním uzlem. 5, prostrčím naspátek, samozřejmě naslením, aby jsme nespálili vlasec, stáhnu, tak, odstřihnu, máme hotovou montáž. Průběžku. Tak, teďka si jenom ukážeme, jak se tam dává. Dává návazec, buď, anebo prodlužka. Je to úplně jednoduchý. Moc jsem tomu dřív nevěřil, ale drží to a nikdy se vám to v tom neutrhne. Je to jenom smyčka, která drží za ten uzlík. Ale funguje to 100%. Na návazci máme na konci smyčku. Tou protáhneme háček. Tak. A tuhle tu smyčku ve smyčce jenom takhle nastrčíme na ten volný konec před uzlík a stáhneme. Takže nám vznikne tohleto. Nikdy se mně nestalo, že by se to rozvázalo nebo něco takového. Prostě drží to 100%. Tak to je všechno. Doufám, že vám návod pomůže k lepším rybářským výsledkům. A pokud se vám video líbilo, tak nám dejte palec a nezapomeňte odběr. Čau.